Co my víme o svátku Pesach? Že je vzpomínkou na náš východ z Egypta, že je večerem prvního dne Seder Pesach, sedíme s rodinou, čteme velikonoční příběh, pijeme víno, jíme macu místo chleba a veselíme se. Tak trávíme týden dovolené, dospělí i děti. A co si myslí o svátku Pesach kabalisté? Svátek Pesach. Od slova Pesach, Pasach, to je východ. Překročit přes něco. Přes co my překračujeme? My překračujeme přes svůj egoismus. Východ z egoismu, východ z Egypta, od faraona. On je v tom obsažen. A že my se pozvedáme nad faraonem. A kdo je to ten faraon? Faraon to je naše základní egoistická síla. Faraon to je to, co máme zde. Zde v Solaru se to nachází. A co je to tedy Egypt? Egypt je hebrejský Mitzrayim. Mitzra. To je koncentrace zla. A kdo dělá ten skok Pesach? Skok je dokončen stvořitelem. Když vidím, že jsem ve stavu, že již nemohu nic dělat, že nemám odkud vzít sílu, nemohu se s faraonem nijak sladit a mohu od něho pouze utéct. V noci, v plné tmě, neznámo kam a jak, ukáže se malinké světlo vpředu, které ukazuje cestu. Kam cestu? No k moři. Přes které musím projít. Doslova vrhnout se do něj pod vlny a nehledě na to, že nevím, co tam bude. Ale je jasné, že na rybu se nezměníš a potom se moře rozestoupí. A to je aktuální dnes? Veškerý náš dnešní život je ve zjevném egoismu, který nás ubíjí. A my to vidíme, že je v nás nějaký konec cesty, kdy dále my nevidíme, co budeme dělat, dále je to nesrozumitelné. To znamená, že musíme víc egoismu, když nevyjdeme z egoismu, nemůžeme dělat ani jeden správný pohyb.